Před několika desítkami minut skončilo na Letné fotbalové utkání mezi Spartou a Slavií. Na tradičně vyhrocené derby dohlíželi na 400 policistů. Na Letné je Ondřej Špalek. Ondro, jak to tam vypadalo? Proběhlo vše bez problémů. Pojďte sednout tady. Dobře. Zase kdybyste mě dali informaci o tom, že je tam schod, což jste mě nedali, tak bych málem, ale málem neupadnul. Naštěstí jsem se zachránil. Děkuji všem, kdo mě nepomohli. Jsem zakopnul na vašich schodech a nikdo z ochranky mě nezachránil, tedy musel jsem se zachránit sám. Na rozdíl od Fidela Castra, pane Moravče, jsem neupadnul a neskončil v nemocnici. No, rád by som už išiel do vysielania a tu moknem a mám celé vlasy mokré, budem vyzerať ako koko do piče. Kurva, ja mám celý papier zmoknutý a na nič nevidím. To môže moje iba do piče. Václav, ďakujem. Toľko teda náš reportér Václav Bevelagva, ktorý sleduje, aká je situácia na našich cestách. Pre nás pozitívnejšie informácie. Ja som mala ráno na teplomery v aute 15 stupňov. Bude dnes viac? No, Zuzi, určite bude viac, pretože už teraz je v Bratislave 16 stupňov, v Košiciach je trošku chladnejšie 12 stupňov, na najchladnejšie v Žiline, kde je 10 stupňov. Pozor však na hmly, tie sú v Prievidzi a takisto hmly aj v Kamenici nad Cirochou. Inak dnes bude iba malá oblačnosť. Na severe môže byť aj väčšia oblačnosť so zrážkami, denná teplota 14 až 22 stupňov, na horách vo výške 1500 metrov bude okolo 8, bio je na 2, čo je slabá až mierna zaťažná fúkať. Dnes bude severozápadný vietor rýchlosťou do 45 km za hodinu. Prepačte. Prosím ťa, už mi daj pokoj. Dobre, už ma neotravuj, už to mám plné zuby. A som v živom stúpe, ty debil. Prepačte, nasleduje šport. Poďme na šport. Dobré ráno. Našťastie nikto nevolá, takže môžeme ísť na šport. Dobré ráno. Fernando Alonso a Ferrari, to je najviac skloňované spojenie. Po telefonu další z diváků, Pavlína se ptá, kdo to je a přeje pěkný večer. Jaroslav. Jaroslava, je to na vás. Prosím vás, už převlíkněte tu moderátorku, ty její prsa námezou až do obýváku a stáhněte ten nemožný program. Fuj table. Tak to byl taky názor našeho diváka, který se netýkal obsahu tohoto pořadu. Máte dotaz nebo nemáte, Jaroslavé? Tak Jaroslav řekl zřejmě všechno, co chtěl, takže se podíváme dál na to, co nám přichází z chatu. Zdeněk, souhlasíte? Szép számmal érkeznek a további üzenetek. Idős Balázs Lajosnak születésnapja alkalmából gratulál, erőt, egészséget és sok boldogságot kíván felesége Piroska, 3 lánya, fia, vejei, unokái és dédunokái. Vannak még további üzeneteink is, többségük a Facebookon érkezett szerkesztőségünkbe. Szombathelyen Támis Imrénének nemrég ünnepelt születésnapja alkalmából sok boldogságot, jó erőt és egészséget kíván a Támis család. Ekonomické zpravodajství pokračuje burzovními výsledky, má je pro nás Sandra Parmová. Tak je to Blackford, jo? Mhm. A kde je člověče? Krťo, vole. No, Krťo, kde jsi? A koho máme na telefonu? Antonína Panenku, fotbalového reprezentanta, bývalého fotbalového reprezentanta a mistra Evropy z roku 1976. Dobré odpoledne. Krávo, vole. Slyšíme se, pane Panenko?
Tak to vypadá, že se neslyšíme, že se spojení přerušilo. Nicméně... Dámy a páni, prosím, privítajte hostiteľa dnešného večera. Prichádza Jan Kraus. Dobrý večer. Dobrý večer, dámy a pánové. Já vás vítám na 14. ročníku Miss Slovensko 2009. Toto zvláštní antré jsem trénoval několik dní.